Čus, já jsem Šifrejka, já jsem Šifrejko z Mining Simulatoru v Minecraftu s Martinem. Ahoj. A máme tady zase samozřejmě za náma naše Pepečka, aká teda můj Pepe, který je přímo nade mnoučkom, tak ten byl trošičku retardovaný, protože tady trošičku skákal divně. Takže doufám, že za chvíličku to nebude zase dělat tady znova. Jo, počkej, teď dělám Martinovo Pepe. Můžeš mi sakra říct, co to je? No. Prostě vypadá tak, jako kdyby skákal, ale nedělá jakoby nic. No ale okej, nicméně, stala se trošičku taková špatná věc. A to konkrétně to, že já jsem ten minulej save z této hry, jsem ho bohužel nějak vymazal, přemazal. A tak jsme museli s Martinem teda mu teďko hrát znova zase Mining Simulator a museli jsme vydělávat nějaký prachy a podobně. Takže nemáme konkrétně úplně to samé, co jako minule, ale snad plus minus jakoby to máme, takže prostě máme to, jo. Doufejme. Ale mě to ano. Zůstalo. No, Martinovi to zůstalo, prostě hajzl, on si nemusel nic kupovat. No, ale dneska, já bych to Martina asi uvítal tím, že si koupíme na začátek nějaký vajco, co ty na to? Přesně tak, takže dáme si rare. Kup. Já si vezmu no, rare, schválně, hej, co to bude? Počkej. Co to je? To je, prosím tě, ten, Seagull? Ne. Ježišmarja, mrožka! Mrož! Jo, už mi to taky docvaklo. Maria, okej, okay, počkej, tak já si ho vezmu do ruky. Počkej, dělaj oba dva, ty krásy tady blbnou, ty krásy. Co máš ty? Co to? Ježka! Ježek! Speed trojka! Ty jsi, tak to je dobrý, kámo, počkej. Tak já jsem mega rychlej. Dobrý, já... Co jsem vůbec dostal? Ježiš, tam lítá, ne, Martine? Tak to je co, dobrý a takovýhle update, ty krásy. Co jsem vůbec dostal já? Já mám haste trojku, tak to je zase ale dobrý, jako když se tak vezmu. No, ty to máš zase dobrý v tom, že vlastně můžeš těžit rychleji. No právě, počkej, já si dám ještě jedno rare vajíčko schválně, co v tom ještě budu mít. Oh, žirafa! Počkej, a co má ona? Nevím, jo, ne. No teď je to actually žirafa, než co jsi říkal vlastně předtím. No to je pravda, co jsem za ní dostal? Less Hungry 2, no tak aspoň něco, to je docela fajn. Ale dobrý, dneska půjdeme teda do nového portálu, do nového světa, budeme zase minovat všechno možné, co tam teda bude, tady se teďko, jak jsme je zabili. A no bude to zajímavý, určitě budeme kupovat nový krumpáče, a jinak musím říct, že jsem hrozně moc rád, že minulý videjko se vám úplně úžasně líbil. A co tady sakra máme, růžovej kámen? Růžový kámen, který když těžíš, tak se trošku... No, na mý straně trochu vyčuje. No, jako ano. Trošičku divný. No ale tak, pokud se vám bude videjko líbit, tak chcete další díl z Mining Simulatoru, tak na 100% hoďte like, a když tady bude prostě klasický, žva co to je, když tady bude klasický 800 like, už bude to vážně paráda. Tady mám normálně nějaký nový orečka. Přesně tak. Ne, růžový, fialový, to je hustý. Wow. Ale jenom abych dodal k tomu minulému dílu. Já jsem se upřímně těšil, až to zase natočíme. Cože? Až tak, Martine, až tak. Martin se těšil, vidíte to lidi? No, jako jo, no, já jsem... Prostě, já jako tenhle zajímavý. Ten Mining Simulator je prostě... Topovka. Je to dobré, musím říct, že taky baví ty krásy tady minovat jak hovado. Jinak, pro Barču, psala tam, že... máme upozorňovat, jako když budeme třeba příště jako mluvit nějak moc nahlas nebo řvát, tak pro Barču dneska budeme extra řvát, jo? Jo, máme... Ano. Přidali jsme pro ní extra varování. Extra hlasitost tam přidám, jo? Bude to zajímavý určitě. Ale, okej, okay, mi spíš přijde, že tohle je jako nějaká růžová planeta. A jako my tady na to kopem, nebo já nevím. Jako jo, no přijdem jako prostě... Zvláštní je to prostě. Jako jo. Ale, tak pohoda. Hele, jsi už níž někde? Nebo kde seš konkrétně? Já jsem teď to... ani nevím upřímně, v jaký vejšce moc extra jsem, ale... Já teda jako taky ne, ale už tady vidím nějaký jiný orečka, modrý. Jakoby když to kopu. Modrý? Jo, ale zatím jakoby přímo, jakoby ne. Jo, už mám modrý. No má úplně stejný jak to fialový, ale je to prostě modrý. Aha, dobře. Což je prostě docela dost hustý, abych se přiznal, a dostávám z nich, počkej, mám 21 095 a schválně. No, přes 200 za jedno, to je docela fajn. Ne, to je docela dobré. To je velice výhodná cena. Ano, ano, přesně tak. Boha, šup, toto naber, ano. Hele, už to mám taky. Já už máš taky modrou. A no, jinak, už jsem si odemkl zlatý pickaxe. Ty máš zlatý... Kolik stál?
30. To bych za chvíte vždycky taky si mohl koupit. Hajzlát, už si tady kupuje další věci nový. A by the way, další zónu kupuješ ty. Sakra. Počkej. ne jak minule, že jsem to omylem odemkl, až když jsem si myslel, že to bude jenom pro jednoho. Boha no. Tak když počkej, já mám 27, no, těch 30 tisíc budu mít snad za chvilku, i když teda jako, je dost divný, abych se přijel, teďko to je jako docela jako actually divná věc, když kopete tím krumpáčem, tady těle tím customizovaným, tak on nekope v podstatě, on jakoby, máš ho jenom prostě v inventáři, jakoby, no, víš jak to myslím, než ho jenom jako držíš v ruce a nekope, že, nebo to by kope? Nekope. Mě nekope, já ho jako držím jenom a žádnou animaci nemám kopání. No tak jsi asi rozbil Minecraft. To je docela jakože divný, abych se přiznal, takže jsem to fakt asi jako rozbil jako. Pěkně na prd. Dobrý, tak pohoda. Co je vůbec dole? Bude tam nějaký nový orečko nebo tam nic nebude? Už jsi dole? Teoreticky by tam mohlo být něco jako gold orečko v normálním světě. Já už jsem právě teďko jako dole a nic tady není. Jakoby nenašel jsem nic novýho. Což je docela jako špatný, abych se přiznal. Mám 36 tisíc, Martin má víc. Jak je to sakra možný? Pěkně ano. Špatný. Já bych se možná mohl vzít i ty... Jo, Martin už si zase bere další pety. Co máš? Ej, ahoj, kde seš? Tady, jsem nahoře. Ukaž to. Nad tebou. Ty můžeš lítat? Já chci ze mě legraci. Martin má fly hack, ty kráso, už mám goldovej taky pickaxe. By the way, zelený papoušek. Zelený papoušek, nice. Zelený pták. A jdu ho zabít. Prostě pták, zelený. Já si vezmu nějaký ty uncommon eggy, protože přece jenom já mám penguina. Wow. Ej. Bože můj. Ok, jen kvůli tomu, že prostě já jsem minule, nebo já jsem, když jsme to tady s Martinem teďko chystali, tak já jsem si ty uncommon pety vůbec nevzal. Takže ty uncommon pety bych možná mohl právě nabrat, aby se mi to tady trošičku jakoby víc vyplnilo. Jo, to by mě zajímalo, kolik stojí vlastně, jo, to stojí 15. Martine? Vrať to ceduly zpátky. No to nejde. Vrať to tam zpátky. Počkej, ale já to nemůžu ani dát sem. Jak si ze mě... Já to bugnul, kámo. Ne. Jsem tu ceduly. Jak to mám udělat? Počkej, tak já si dám lomeno kill. Schválně, prosím. Ale funguje to, jo? Hlavně, že to funguje. Proč jsme v sobě? Nevím, cože? Dobře. Aha, tak teď ty ceduly mám já, tak můžu jí vrátit zpátky? Ne, nemůžu. Nejde to podle mě, ale... OK! Tohle to jsem fakt nečekal, že takhle prostě můžete prostě sebrat i ceduly a prostě s ní takhle zdrhnout. Já mám nějakýho pejska. Jako je vidět, že ten, kdo to jako dělal tu mapu, tak asi nepřemýšlel nad tím, že lidi actually můžou brát jako cedule. No, to teda jako ne, no. Ale, no, ale jako, taky, omylem, by, jako jo, omylem. Jako řekneme to takhle, který vývojář by sakra čekal, že dva týpci z Česka omylem vezmou na jejich mapě ceduly? Jo, to taky nevím. A vlastně omylem to byl omyl, boha. A boha, ještě potřebuju Less Hungry 1 a Speed 2 a budu mít všechny uncommon věci, ale problém je teda to, že vůbec jako nedostávám žádný nový věci, jo, nebo nějaký nový pety, jo, což je docela naprd. Ještě mám ale... 3,5 to tisíce, takže si koupím ještě posledního peta. A schválně. Ježišma, co to? Morče! Jo, to morče! On má speed 2 prej. Počkej, HR. Můžu ho sebrat nějak? Nemůžu, já to morče sebrat nemůžu. Wow. No tak nic, no tak jo. Mám aspoň speed lepší, paráda. Takže super, aspoň nějaký jako progres. Chápeme se. Dobrý. Ačko jdu zase dolů, takže... ne, Martin, to bude něco samozřejmě tady ječko brát. Co máš? Co to je? Počkej, nějaká jaký puma. Vůbec... Máš pumu? OK. A jaký vůbec bereš? Ty bereš ty trojkový? Epic. Ty kráso. No takhle 15 000 tady utrácí, jo, ty kráso. Ale abys si přiznal. Mám speech 4. Ty máš ale jako máš recht v tom, že v podstatě jak jsi zgoupil ten goldový pickaxe, tak čušte na to, jak mi teda teďko přibývají prachy, ty gráso.
Jakože neskutečně. Neskutečně jako jo, no. Rychle. Právě. Takže se ti ani nedivím, že to utrácíš, ale měli bychom si ušetřit 75 tisíc na novou zónu. Pozor na to, jo. Kterou kupuješ jako... ty? Dobře, no tak ji kupuju já, v pohodě, ale pak se samozřejmě musí Martin Živo podělit o peníze. Myslíš, že ty se podělil peníze, když jsem to koupil v minulým díle já? A já jsem ty peníze neměl! No tenči, když jsme se zase přihlásili, tak ne, no. Ano, přesně tak. Boha. Dobré, pojď, a zatím vydělávám, takže v klidu, jo, v klidu zase. Ale jsem docela zvědavý, jako co to bude jako za tu poslední zónu. Hlavně, my prej potřebujeme právě ten banana pickaxe, aby jsme se dostali jakoby úplně až na konec, takže jste... A abychom vyhráli. No. První, kdo dostane banana pickaxe, tak zvítězil. Což bude celkem zajímavý, podle mě to by Martin, protože už na to kolik má prachu, to je strašný. No kolik máš ty? No, sice o trošku víc jak ty, ale ty to máš rychleji, já nevím, prostě ty to máš úplně jak magor. No a už zase další vajíčko, ty kráso, to je... Bože, mě tady s tím budeš štvát, že si bude furt kupovat další a další vajíčka, ty kráso, to je strašný. A už zase! Další vajíčko, prostě slyšíte, jak tam prostě otvírá ty vajíčka, jako kdyby si tam roztukával vajíčko na párvičku, ty kráso. Jo no, já mám chuť na omeletu. Dal bych si taky, nice. To by bylo dobrý. Co lidi, máte jaký chuť na omeletu teďko? Já ano. Kde seš, Vendeli? Proč? Co zostal? Pojď na spawn. No počkej, tak já tady jen naberu rychle ty orečka, protože tohoto tady třeba nemůžu nechat. Ještě tady tohle, ty tady vykupu a jdu za tebou. Co jsi tam prosím tě dostal? Byl jsem v daycare. No. No. A hadej, co jsem sebral, když jsem shiftnul a pravým kliknul. Ne, neříkej mi, že zase ceduly. Pojď se kouknout. Ne. Počkej. Ježíš, proč má zase Martin tu ceduly? Jednoduše, čau. Ty ruce, co? Proč ti to zabilo? A ty jsi prostě měl v ruce prostě, ty jsi tam měl jenom daný ty ruce a prostě v rukách byla ta cedule. Přesně tak, to jsi měl i ty. Ježišmarja. A jinak mám by the way 74 tisíc, takže v podstatě 1 tisíc a máme to. A jinak další, dobře, bych si spíš... Jo koupil. A teď se mi to bugnulo jako tobě, že vlastně nevidím animace těžení. No, nice. A nebo že bych si spíš koupil za 75 tisíc novej krumpáč. To jinak novou zónu platíš ty. Tak jo, koupím si novej krumpáč. Přece jenom s novým krumpáčem to bude rychlejší zase. Jakoby já budu dostat víc peněz. Takhle to beru. Víš? Jo, takhle. Jasný, jo. Takže jako bude to jako dobré v tom. Takže šup, diamantovej krumpáč, paráda, děkuji. Takovýhle modrej a v podstatě poslední pak už je banana pickaxe, že ten banana pickaxe určitě koupíme teda jako až příště, dneska ho kupovat fakt nebudem. Aby jsme si taky samozřejmě nějakou věc nechali na příště. Přesně tak. A no jako nejde to zase nějak extra rychle, i když teda jako během chvilky mám 5 táců, takže v pohodě. Rychle dolů. Martin to tady určitě už teďko všechno sockuje. Ne? Co? Ne? Jakže sockuju? Ne, dobře, tak jako ne, no. Jak to myslíte, pane? Když počkej, Martin už má 71 tisíc, že by mohl koupit novou zónu, že jo? Říkal jsem, kupuješ ty, já si kupuju novej pickaxe. Ale! To je furt nový peti, novej pickaxe. Ne, dobře, chápu, pojď. Já ho mám taky. Já to úplně chápu. Ale jo, okay. Přesně tak. Dobře, hele, nicméně, já to tady teda nějak naberu. Přemýšlím spíš nad tím, že možná bych teda to asi nabral do nějakého příštího dílu, možná spíš. A že bychom si možná na začátek příštího dílu otevřeli nový pety. Nebo teoreticky, já bych si měl asi otevřít nový pety. Protože Martin jich má 3 prdele. Jo no. A potom bychom zase jako dělali nějaký další jako tady věci, bylo by to podle mě docela zajímavý. Takže jo lidi, já myslím, že tady bychom to mohli asi krásně ukončit.
uvidíme se u dalšího dílu. Asi nejspíš jako asi posledního z toho z této minihry, ale i tak si myslím, že to bude celkem fajn. Protože tři díly z této minihry to přijde tak akorát. Nebojte se, máme ještě tady v záloze jiný minihry, takže máte se různě na co těšit. Přesně tak. A jo, uvidíme se zase někdy příště, tak zatím jděte se, čus. Ahoj.